Čau kámo, vítám tě u mého dalšího videa. Trošku jsem se spotil, protože jsem běžel, to vysloveně nesnáším, ale viděli jste teďka běh z posledního vchodu do prostředního vchodu, od střechy po sklep a zase ke střeše do posledního patra. A skončilo to tím záběrem nahoru, v té jedné místnosti, jak byla vysekaná díra. Tak tam se teďka vsoukám, i když je ten otvor malej, čouhají tam železa, tak doufám, že to půjde. A co jsem takhle koukal, tak je tam meziprostor mezi tím posledním patrem a střechou, jestli mě chápeš. Tam byla skelná vata a nějaký zateplení starý ruský. Prostě to uvidíš, koukej se dál. A tady vylezu někde. Jelikož na střechu bych šel normálně tudy, že jo, kdyby tady byl žebřík nebo nějaká tyč čouhala. Ale tamhle díra, tam vylezu. Tam z toho otvoru půjdu jakoby po celém bytě, tam se budu plazit v té skelné vatě, co tam je všude. Doufám, že se mi to všude nezabudá, proto jsem si vzal dlouhý oblečení, jsem s tím počítal. A tamhle střecha. A tam mě za chvilku uvidíš, jestli to půjde. Tak já jdu na to, vyjdete klasicky na hlavu. A vezmu to tudy. Bude to hardcore, ale těším se na to. Je to výzva, myslím si, že tohle to ještě nikde nebylo. A bav se. Jsou tady i balkóny, na který nepolezu, protože už je to v hardcore stavu. Tak sám jsi to viděl. A jdu na tu akci. Konečně! Vyloženě se to posralo. A nemám rukavici. Takže já musím mít to tady prohledat ještě. Protože tam nepolezu bez rukavic. V tom svinstvu. A jsem tady na motorce, takže budu muset risknout to, že si vezmu rukavice na motorku. Ty jsou přece jenom pevnější, jsou z kůže, mají výstuhu, je tam i sklo, tak možná to bude i rozumnější, i když se nechci ničit rukavice za x tisíc, ale lepší než své zdraví samozřejmě. Tak jo, já se jdu ještě projít, musím to najít, nebudu k motorce a jdu si pro ty rukavice. Tak zatím. Ej, pár kroků tamhle, už se kontaminovala. Nevadí. Mámi. Takže kašlu na své zdraví. Rukavice na motorku si brát nebudu. Máme něco kolem 16:46. A jdeme na to. Teď mám dilema. Teď jsem na hajzlu nebo v koupelně. Nejspíš tohle byl hajzl a tady byla koupelna. Ten strop je topovej, malba drží více jak 40 let. Ale tady nějaký první otvor nahoru. Takže já si tam asi dám první tašku. Doufám, že se nerosekám. Rozsvítím si to tam, rožnu si to, abyste tam něco viděli. Oh shit. Vidíte? Tady tím otvorem se neprocpu, ale doufám, že tady nebudou někde nějaký ptáci, aby mě tady něco nevylekalo. Nebo nedej bože nějaký sršně, vosy, včely. A už to začíná. Už jsem se tady chytil. Já myslím, že to stojí za to si to takhle
dát dolů. Tak. Tak, nějak jsem se sem dostal. Tady o to jsem se chytil, o ten háček. Kdyby to šlo urvat, ale koukejte. Vidíte to? Takže mám správně kameru a vám dám ještě takhle do dálky. Takhle to tady vypadá. Jsou tady ještě nějaké věci, jsou tady střepy. A skelná vata všude. Tamhle dozadu se mi opravdu nechce. Protože ta skelná vata je všude, to bych si pod sebou musel vždycky jakoby posouvat nějak desku. To bych si lidi pod sebou musel vždycky podsouvat desku, abych fakt neležel na té skelné vatě, protože si myslím, že bych se proklínal za chvilku. A ten, kdo to ještě nepoznal, tak se skelnou vatou, nemějte radši nic společného. Já se vydám teďka tady tím směrem do toho bordelu. Já vás... Koukněte se tam, ne? Na střechu rovnou. A co? Jak to tam vypadá, vole? Co? Je to OK? Bude to? Kádu na to. To je pekelný vedro. No nic, jdu na to, nechce se mi, no. Nejradši bych si tady prohodil ten bagl. Hele. Bagl mám nahoře, pecka. Tak. A teďka se sem nějak... dostat, no. Shit. A teď tady nějak strategicky, vole, postupovat. Asi to vezmu tady. Vždycky na něco si prostě, tady tu cihlu si vezmu sebou. Tak. Shit. To je až do záru úplně. Tady je sklo. To si dám do hajzlu. Kdybych náhodou... Teda já budu muset líst asi tudy. Tak kdyby náhodou, tak... Ať si to nevrazím. No, tou cihlou tady postupovat asi taky nebude dobrý nápad. Ještě se tady rozbiju někde. No, to sklo a bude taky průser. A teď jsem v dobrý řití. Teď se budu muset plazit. Celým tělem asi nejspíš, protože tady to jinak nepůjde. A tady už je ten průchod k tomu žebříku, jak jsem vám ukazoval. Tamhle. Tamhle ten otvor. Kudy jsem lezl? Shit. Tak takovýhle hardcore, vole. Fuj. Proč? Ale díra, ne? Shit. Ah. Ah. Ah.
Hoši. Jenom hubený tadyhle jste. Jenom hubený. Tady mě zajímalo, to kamera dává. Teďka. Hardcore. Vidíte to? Tam dozadu bych se chtěl mrknout. Mohly by tam být nějaký starý věci, nějaký zbraně nebo něco ještě by se tam mohlo najít. Pochybuju, že to tady někdo prolezl celý. Pochybuju. Teď půjdete nejspíš zase zpátky na hlavu, jenom si vás utřu. Zajímavý. Ty vole. Tak tohohle se obávám, ale i když tady možná ne, to je normálně. Jo, to je jenom. Tady už se můžu držet, i když na to moc nespoléhám. Oh shit. Jednodušší by bylo, kdyby to nebylo lano, no. Že bych si to slanil rovnou dolů. Dobrý hardcore. Netěším se na cestu zpátky. Zase se tím plazit. Ale budu muset, jestli tady nechci skončit asi. Už jsem na střeše. Fuj, ta sklná vata je všude. Už začínám cítit, jak mě to štípe. Kde mám ten batoh? Dobrá práce. Nazdar. Jo. On the top. Teďka tady chvilku počilím, víš co, pohodička, napiju se, pokoukám se, udělám tady pár fotek a mizím, jedu se projet na motorku, ještě jsem se tady extra na tuhletu akci oblíknul do pohodlnějšího, jelikož asi jak víš, tak ve věcech na motorku by to asi nešlo. To bych se tam nenasoukal. Chill, relax, pokoukání a možná mi něco napadne a něco tady ještě vymyslím, tak se zatím měj.